Hráčem dnešního zápasu byl vyhlášen Jan Vodháněl. Stačilo mu k tomu pár minut pobytu na hřišti, ale hlavně samozřejmě vstřelený gol. Honzo, blahopřeju. Teď tady zní Jolíčkem, hoši, děkujem. Jak si užíváte výhru nad Slaví? Je to vlastně největší výhled pro vás? Tak Slávy jsme porazili od té doby, co jsem tady poprvé. A myslím si, že aspoň já jsem si to nemohl líp přát. Po minutě jsem tam přišel, odrazil se to ke mně, co Matěj Půlkrab tam udělal obrovskou práci, co tam svet dva souboje a pak se to ke mně odrazilo, tak jsem to uklidil. No krásně jste to netrefil. To ne, ale naštěstí to skončilo v bráně. Mimochodem, s jakými úkoly jste šel na hřiště? A neříkejte, že jste šel na hřiště dát gól. Tak pan ředitel mi to před zápasem říkal, ale šel jsem tam určitě udělat asi nahoru nějakou práci a myslím si, že takhle se to povedlo ideálně. Médii proběhlo, že jste měl v zimě zaječí úmysly. Teď jste asi šťastný, že to nevyšlo. Tak šťastný. Mám v Bohemce smlouvu, tuším do 2021 do konce roku a do té doby jsem bohemácký, pokud mě neprodá, já budu odvádět maximum. Viděl jsem, že někteří fotbalisté měli s tím terénem samozřejmě logicky v únoru lehké problémy. Jediný hráč se cítil na tom terénu jako ryba ve vodě. To znamená vy. Čím to je? Tak to nevím, myslím si, že i já jsem s tím měl problémy, protože to hřiště po té zimě takhle není vůbec ideální a myslím si, že každý se s tím musíme nějak popasovat a dneska to vyšlo zrovna dobře mně. Tam se jednou fantasticky vyvezl míč na vlastní polovině, ale už jste nestíhal doplnit útok. Je to důsledek toho tréninkového výpadku? Je to možný, teďka jsem se celou zimu potýkal s drobnějšíma zraněníma, které mě limitovaly a neotrénoval jsem toho úplně hodně za tu zimu. A myslím si, že teďka to půjde ale jenom nahoru a nahoru, ta kondice. To není špatný start do jara pro Bohemku. To vůbec ne. Vršovický derby, 3 body a potřebovali jsme jako Sůl 3 body a máme je. Děkuju. Nemáte zač, naschle.